Ahoj revívre, prosím o schválení kešky. Tady je hráz, tam je cyklostezka, cyklisti tady zastaví, přejdou přes tady ten přírodní most a dostanou se po cestičce sem ke stromu, kde je kešule. Kešule je jednoduchá a magnetická. Toto je potravinářská skleněná trubka, která mi zbyla. Kačer vezme magnetek a pomocí magnetu vytáhne kešku s logbookem. Tak. Dá zpátky. Pomocí magnetu na šňůrce, aby se nestratil. Kešku zasune zpátky na místo. Tak. Keška je takto přidělaná na strom. Z jedné strany se tam nedostane, tam je ucpávka. A plus prosba, aby to kačeři náhodní, teda mudlové náhodní, aby to nezničili. Tak. Tady je ten přírodní most. Tam je ta hráz. A když je voda, tak je potřeba jít po mostě. Když není voda, tak se dá i tady tím vyschlým korytem. Tak doufám, že se keška bude líbit a udělá spoustu radosti. Ahoj!